Jakože medveď mají rádi med, já vás vítám u tohohle videa. A dneska to bude video z vtipu. Takže tady máme rovnou jeden. Chci tam mu přijít, ne? Pepíšk přinese domů poznámku v žákovské knížce, kde paní učitelka píše: Vážená maminko, zdá se, že váš syn má problém pochopit rozdíl mezi chlapcem a děvčetem. Pokud byste byla tak ochotná, důrazně vás žádám, abyste mu to vysvětlila. Maminka vezme Pepíčka do ložnice a řekne: Tak Pepíčku, sunej moji bluzu. Pepíček sundá její bluzu. Tak teď sunej moji sukni. Tak teď sunej moji prsenku. Pepíček sundá její podprsenku. Tak teď sundej moje kalhoty. Tak a teď tě důrazně žádám, aby si už nikdy nechodil do školy v mém oblečení. Učitel ve škole se ptá, kdo zná, jaké drazdilo. Přihlásí se Pepíček a říká si jim, učitelka napíše Pepíčkovi poznámku a zajímá dát podepsat otci. A příští den se bude sedat v první lavici. Druhý den přijde učitel do třídy a vidí, že Pepíček sedí v poslední lavici. Rozlobí se a ptá se: Pepíčku, jak to zene sedíš v první lavici? Pepíček na to odpoví: Prosím, tátínek říkal, že jestli pro vás není nařídlo, tak že jste mu hned. A mám si od vás sednout co nejdál. Přijde Pepíček do ztrát a nálezu. Prosím vás, mohl bych u vás ztratit housle? Paní učitelka se ptá, je i Janíčka. Jaký je čas, slibujeme. Honzíček odpoví, prosím před volbami. Pepíček, maminko, tatínek. Si v kuchyni podřezal žiny. Maminka, cože? A já mu tolikrát říkal, aby v kuchyni nedělal bordel. Paník máme stůžce. Proč vás propustili z posledního místa? Zapomněla jsem vykoupat děti, Pepíček. Mami, tuhle vezmeme. Zrovna potom, co křápl Černobíl, se ptá učitel ve škole děti, co by se stalo, kdyby na Slovensku vybuchla jaderná elektrárna. A Pepíček odpoví, vyměnili bychom si s nima hymnu, oni by zpívali Kde je domov můj a my bychom zpívali Nad Tatrou sa blízka. Ne, já se spát nebudu. Já to musím dotočit tohle video. Ve vlaku paní řekněte svému synovi, ať mě nenapodobuje. Petříčku, přestaň za sebe dělat. Já tohle video musím dotočit. Já tohle video dotočím. Jasný? Při hodině zeměpisu, kde leží Kuba Pepíčku? V posteli a má hrozný kašel. Ne, to nejví. Říká maminka, Pepíčku, co děláš? Pepíček odpoví, ale jen zatloukám hřebík, tak ať se nebouchneš do prstu. Šílíš. Nejsem blbej, drží mi ho a Alenka. Co mám dává husa? Fádlo, sádlo, ano, správně. A co nám dává ještě fádlo? No to už si říkal, ale co nám dává ještě, kromě sádla? Fádlo, podívej se Pepíčku, zkusíme to jinak. Kde spí tatínek? V hospodě. A kde pak spí maminka? U foufleda. No a kde spínkáš ty Pepíčku? V boftilce. No vidíš, a čím se přikrýváš pefin? No a co je v peřině? Pefi. No vidíš, takže co nám dává ještě husa? Fádlo. Ale bože.
Ale on to myslí dobře v smyslu, protože ona říká sádlo. Protože ona říká sádlo, no tak on jí na to odpovídá fádlo, i když... Jako nevím, no. Povídá Pepíček mamince u večeře. Mami, mě to maso dneska nějak nechutná. Můžu ho dát našemu psovi? Ne, Pepíčku, už ne. Koupe se Pepík ve vaně a najednou začne křičet. Mami, ta voda je moc horká. Matka nám to. A to si myslí, že tě budeme jíst syrovýho. Tenhle vtip jsem slyšel. A je to... Tohle je... Ne, dobré. Tohle je nejvtipnější. Ne, podle mě je tohle nejvtipnější vtip tady v těch všech. Ale to je jinak pohodě. Ale já vám teďka na závěr řeknu ještě můj vtip, který teďka jakože vím z hlavy. Takže. Jede babička ve výtahu a počkej tam. A nastoupí k ní blondýn modelka a říká parfém za 50 korun. Potom přistoupí další modelka parfém za 100 a tak to furt pokračuje dál a dál do dalších pater a furt se to zdražuje. Babička si poté prdne a řekne brokolice za 5,90 z Lidlu. Tohle je jako dobrý vtip, ale já ho už znám, takže moc už se nesměju, no. Šel Brontosaurus a Brontosaurice, on jo, ona ne, on jo, ona ne, on jo, ona ne. Tak šli a šli, až vymřeli. No, to není vtip. Spadne Miška do sudu s vínem a prosí kočku. Kočka, ko vytáhneš mě, až mě vytáhneš, můžeš mě hned sníst. Kočka ji vytáhne a myš uteče. Sed se bys nevěřila starý opilý myši. Ne. Tohle by bylo pro dnešní vtipy všechno. Já se zatím s vámi loučím. A pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte zanechat like. Pro toto video aspoň 3 lajky. Už nás je na novém kanále celkem dost. Tak prosím, aspoň ty 3 lajky. Chci vidět nějakou tu podporu od vás zpátky. Takže děkuju za slednutí. A nezapomeňte nechat odběr, pokud jste tu nový. A like. Já se s vámi loučím a čau.